Tak. CZ verze, teda PC verze. A? Je to v češtině, chat! Pokračovat, načíst výpravu, příběh hry Jedi Phone nastavení. Všechno je v češtině. Všechno je v češtině day one chat, doslova day one. A dokonce to není od Rudy z Pařanského ráje. Nazdar Pařani! Dropla nová čeština. P, p, perere, p, jazyk textu je English, no to přepisuje anglický soubory, že? Tak, hele, není čas ztrácet čas. Sice mám objednáno, ale co kdyby? Víš co, když to máme v češtině, pojďme si dát ten začátek znova, stejně byl tak epic. Dáme si Mr. Jedi, půjdu rychle. What do you call a Jedi who loves to play practical jokes? Ať se ho tady můžete užít a tentokrát, a hlavně budete moct říkat, wow, to je neuvěřitelný, co dokážeme se současnýma technologiema s day one češtinou. Komunitní. No má doslova tady budou Xboxáři a PlayStationáři psát. Pane bože, jdu si koupit PC, tohle je game changer. Ty první dvě kapitoly mají těžkou korekturu, ty by měly být Gucci, pak dál. Kdo chce ve Star Wars z titulky? Asi tak 80% návštěvníků Star Wars kinech, no, ale dobrý. Říkal někdo točka. Dohrál jsem Fallen Order, ano, předevčírem. Čeho má jawline jak já, že jo? Že jo? Taky mám teďko jakýhle vousy. To nejsou stormtroopeři, tohle to je korusantská policie. A prdel, to je města, po. Já to jebu. Zítra si žením mám nervy, tak chlastám rum a jdu koukat na Star Wars, radši nebo mě vezme. O, Anik, svat, ty si máš vzít, ty si máš svatbu. Titulky jsou zatím 10 z 10. Chat, nechte Fiolu a Farflame Team vařit, jo? Za chvíli budete čumět. Tohle je furt Unreal Engine 4, no. Jdou tady sekat ruce, já to vím, Patriku, já jsem to hrál včera už. Jsem odehrál. Měl jsem tajný přístup. To jste na vysoký detaily a uvidíme, jak se to bude držet, no. Prostě ta PC verze je strašlivá. Hraje s ray tracingem, jsi se asi posral, ne? Hru, co má na 30% teď na Steamu. Proč jsem neodehrál jako off-stream? Joplejte, já reálně jsem za poslední 3 dny, ty vole, byl asi 18 hodin na mobilu skrze odpoledne a pak jsem streamoval. Já opravdu, jakoby... Já vyloženě bych dneska měl mít day off a chrápat v Praze na hotelu před Starfestem. Já absolutně mám tušení, jak to zvládnu, já prostě jedu hodinu od hodiny. A vůbec držte obu, soustřeďte se na tu češtinu. Kéž bys chcípnul jako ostatní. Do dungeonu s panem Kestisem. Úroveň 2046. Čet rok 2046 je od nás vzdálený jenom 5 let ever.
Prime Sub je přes Prime Gaming. Přes Prime Gaming je nejvýhodnější, v Česku je za 79 korun. Zdá se mi to, nebo to není úplně smooth. Goudíku ta hra není smooth momentálně nikde. Ta hra má obrovský launchový problémy s performancem. Chat, titulky v pohodě, takhle velký? Zdar Vojto, dám si dnes točku, tenkrát jsem dával točku za suby a otázka na ten liberecký útulek snad bude někdy video. Liberecký útulek jsme přidali peníze, gratulovali nám, děkovali nám na Facebooku, dostal jsem potvrzení o daru, mám ho vyvěšený na lednici, takže pokaždý, co dostanu hlad, tak si můžu připomenout, jak štědří jste. Says who? Je dost možný to, je dost možný, že vlastně jako Denuvo tady žere dost, no. Kluky jsou celkem vysoko, no. Se dělá jako nově filmových her. Tak plešatý. Za tebou nikdo nejde? Jo, já když se otočím, tak určitě zdrhnu. Gugi, guga, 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 gu. Co by si chtěl být hlavně v budoucnu? Já bych chtěl být v takovémhle světě, ale streamer. Hele, dneska o půlnoci chat, bohužel musím ukončit stream. Ale vzhledem k tomu, že zítra je Herdin, Čeky i další na Starfestu, tak bude streamovat málo lidí tuhle hru. A budeme pokračovat v neděli, což je taky dobrý, protože jak jsou čarodky, tak v pondělí je svátek. Což znamená, že v neděli můžeme klidně na osmičku až do noci chlastat tady a dělat, že jsou čarodky pro všechny z vás, který nemáte žádnou bič, žádnou game, žádný kamarády a chcete se ožrát u hezky bezpečí své komfortní zóny. Spike bude zítra, myslím, streamovat Starfest. Kolik bylo objednávek? Objednávky ještě furt běží, limitka je ještě furt dostupná do nedělní půlnoci. Já to mám schovaný, ty objednávky. Teďko jich je asi 1330. You gotta let him call you that? That's enough. So where'd you find him? Night market. He was trying to buy a crate of electro proton bombs from a Chagrin arms dealer. Chagriansky. Jedi have to sleep, same as us. When the senator gets a hold of you, you'll wish you were dead. Spike říkal, že ho bolí v krku. Čeda, nevím, já neznám takový pocit. Já jsem nezničitelný. Protože jsem furt doma Lula. Moment, napíšu si Lula sám do chatu. Ne, já vlastně nemůžu, já to hrou na PC. Už nemůžu alt-tabovat a psát do chatu, jak když jsem to hrál na konzoli. To je idiot, on neumí chodit rovně. The district secure? Yes, Senator. It better be. Ada's dogs are always sniffing about. Čer, víte, když máte velkou akci před sebou, tak se soustředíte jenom na to, abyste nebyli nemocní nebo abyste měli migrénu. A tak logicky vaše tělo, jediné, co začne dělat, je, že začne myslet na migrénu a na to, začne si sugerovávat symptomy, jak hypochondr. See that he is paid. Moje tělo začne myslet na sex. Čet, vaše tělo začne myslet na sex v momentě, je tady jediný pixel ženského těla v jakýkoliv video. Jedi Cal Kestis. You have made quite a name for yourself. Sabotaging weapons depots, disrupting supply lines, flaunting this for everyone to see. O Katě se chlubíš tímhle. Failed coup on Norset. That was your doing, wasn't it? What do you want, Senator? A confession?
Čo, to není tak dobrý senátor, jako byl v jistý hře, co slavila 10 let. Jmenuje se nějak Metal Gear Rising. You will lead me to the remaining Jedi. I can't. It's just me. No use resisting. I'll find out one way or another. Sometimes all it takes is a speech. But in there, I have other tools at my disposal. Or maybe I'll just use this. Lightsaber. Jaro Tapar, a traitor like you. And to think one day our children will ask, what is this thing? Vibrátor tvojí mámy. Of a corrupt institution. Těm dětem to dojde. Destroyed by its own arrogance. Arrogance is a trap a lot of us fall into, Senator. I'm sure. The Emperor won't mind if I deliver you to him in pieces. Huh? What? Spadnul krystal? Čet, došly baterky, bohužel. Do you really think you could capture me? You've got classified military intel stored on your yacht. And you just brought it right to me. Připravte se na 20 FPS, chat. Zapomeň na kletbu do půlnoci, musíš vypnout stream a běžet do postele. Ano. Protože se tvoje herní sestava pomenou a chat se promění do půlnoci po švábů a jiného otravného hmyzu, musel by žádná změna. OK, to je v pohodě. Menší než 3. OK, to je v pohodě. Got, senator? Come on out. We'll talk. Zatím docela decent, jako. To je jako stejně mázlý, jak ta PlayStationová verze, aby to drželo performance, ale jako zatím to aspoň drží. Zvyšil bych úroveň, je to lehčí jak včera. Ne, to já jsem jenom lepší. Čeho, já jsem jenom lepší oproti včerejšku, chápeme se, ne? Myslíš, že jsi tvrdý? Kamu, já jsem tvrdý z toho, že hraju Star Wars hru. Ano, metlo, jdu na to. Now he comes to us. He's coming a little high. Oh, really high! Hold on! It's okay. Oh, these things happen. We gotta get to that yacht. Sorry, přátelé, my tady ještě jsem potřeboval, ještě mi volal Metla kvůli jednomu kolu. Ohledně festu. Odjíždím v 7, tak je to v pohodě, chat. Chat, to je v pohodě, to můžeme streamovat do 2 do rána, ne? To už Metla určitě neslyší, chat, to už určitě neslyší. Clueless. Clueless. Kamaráde, zcela jistě, kdy budeš v Ostravě, info je na Starfest, Starfest.cz a na mém Instači. V Ostravě jsem příští víkend. V pátek jsme v Brně, v sobotu jsme v Ostravě. Na Steamu píšou, že tahle hra nemá češtinu. To je zvláštní, tak ji asi pustili jenom mě, tu češtinu. Děkuju pájičku za stopáďo, kouzelník metlí, hodil stopáďo. Čet, já teďko regulérně udělám speedrun týhle z té první lokace.
Cutscény vám nechám, ať tě máme krásně v češtině, ať si z toho někdo může udělat. SZ Game Movie. Ups. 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 Ve skutečnosti to Vojtěchovi živě překládá a píše do hry jeden Indočech. Brrrr, jak jako Indočech. To je Uncharted ve Star Wars verzi. Ano, Uncharted vymysleli věci hry, ve kterých skáčeš z třetí osoby. Na Steamu píšou, že nošení slipů způsobuje impotenci. Jakoby FPSka to má lepší než PlayStation 5, ale má to, ale není to tak stabilní, že jako ty výkyvy v FPSkách jsou větší kvůli tomu, že jedeš na větší FPSka. Přeješ do Karviny. Ten Starfest Ostravy je v těch Dolních Vítkovicích, ne? Se to jmenuje. Počkej, tady potřebujeme. Čelisté je ta část, kde Ostraváci měli napsat ano. Čau, to přeješ do Jičína? Ne, ale přijedu pro tebe do Pičína. Ho, ho! Tenhle ten vtip jste nečekali, co, chat? Tenhle ten vtip jsem nečekal, Kestis. Got him, fucking bitch. Meditační kruhy. Klasicky dáš si chrupíka, dáš si chrupíka, vybereš si abilitu. Světelný meč, zdatnost. Oni přeložili i beep-boop. Neviděl. Jedna dovednost dostupná. Úder do plic. Ty vole, ti mu zablokuješ moje dýchací cesty. Nechodí okolo mi za rýsa, jdu se obysy. Nebuďte dramatický. Pích! Tak, jedem dál. Vodemikej. Zahrál bych Wolfenstein na čarodějnice. Divný request, ale ne, protože budem hrát tohle. Psychometrie může Kal přijímat informace ze síly, když se dotkne určitých objektů. Ten Starfest je primárně o Star Wars. Není, ale já to udělám primárně o Star Wars. Já až tam budu s Čekým na stage, jak budu mluvit jenom o tom, jak je tato hra super a on bude prostě svědomím, že ji ještě nehrál a že ji zapne až v neděli. Let's go, BD! Ha, ha. Že hele, dneska o půlnoci musím fakt jít chrupat, každopádně točení se bude těsně před tou půlnocí, vlítneme. Rozdáme to, pošlu kódy, jdu spát. Ať můžete hrát o víkendu, nebo mít trika. Co ti jebe, provodnut jak totální loser. Bohužel chat, rád bych se tady s váma bavil více, ale... Domluvené eventy volají! Jaký moves? Mám absolutně sick moves v tomhle díle. Luky, díky za 4 roky, děkuju. Spánek je pro slaboky. Pojď toho skenovat. Chat, čeština zatím dobrá? Čeština zatím dobrá? Je to lepší na PC? Jako zatím to má víc FPS samozřejmě, ale optimální to vůbec není. Nejlepší slovo zatím bylo maní. Jo, kdyby to byla ta od Rudy. Chat, prosím vás, netrapošte se, dobré? Tady je jachta, stále pluje. Když řeknu, že ne, vypneš jí. Ne, ale samozřejmě tuhle konstruktivní kritiku si vezmu k srdci. Nakolik to zatím jede? Jako mě to jede teď na 120 většinu času. Ve fightech míň. BAM! Čeho myslíte si, že když to je český překlad a ten můj kámoš s jetpackem řekne this is the way, že to bude přeložený jako toť způsob náš? Proto dělají oficiální Star Wars překlada. Ne. Ne. Ne, čeho to tam bude. I see him. Je čas. Dual Saber! Kámo, já jsem tak OP.
jsem tak neuvěřitelně overpower chat. Přemýšlel jsem, že bys dělal otvírák her na YouTube, ale bylo by to formou recenze. Jak můžeš udělat otvírák formou recenze? Viděli jste, co jsem právě udělal? Chlapci. Jsem absolutně OP. Jo. General Agraelus. Foxy Dirk za 333, děkuju. Čet, já vím, že dneska jako je pátek, normálně by tady byli víkendoví opilí diváci, ale vzhledem k tomu, že o půl noci musím jít, tak musím začít chlastat dřív. Pijte už teď. Do němoty. Bad guy. What took you so long? Oh, you know, just hanging out, taking in the sights. Been a while since I was on Coruscant. Fiola psal, že momentálně laděj ty Lomenovi. To znamená, že on mu tady Bolt mu říká vy. Mu vyká prostě, když by uměl asi jako tykat, že jo. Mimochodem jeho daber je Charles z Red Dead 2. I thought this heist might be over real quick. Why make it easy for him? Where's the crew? Rusi para jako mexický. Yarda, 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 yarda. Bravo said no comms. No comms it is. Bravo knows best. Není to vy, protože je to s tím robotem. Je to možný, no, ale protože jako v dalších částech hry, tak tam to ty Lomenovi, že s tím jako mají trable, že to musí prostě nasázet. Hungry Klaatuinians. You don't want that. Argylos hodil 81 měsíců, toť způsob na... Ne. Let's. Hele, budu potřebovat tamhle to dát do prdele. To se nepodařilo. Sraz tu bednu. Odstřeleno, BD, tvoje práce. Gloder, díky za pekelnou, ty magore. Děkuju ti za 3 6. Děkuju, jseš automaticky zapsán. Dneska jsem obdržel výsledky z přijímaček a chtěl bych ti pokázat, že byl pro mě dobrý antistres. Dobrá práce, bratře. Vzdělání je důležitý. A move like that. My master. Every time I fell, he got me back on my feet. Můj master. Těsný. Looking for us. Stormtrooperi, ty vyřešíme později, teď jdeme semhle. Sorry, chat, já už přestanu opravdu. See that cable? On it, Kestis. Čet, dneska jsem volal s Denisou a když jsem jí giftnul, když jsem jí dal kód na Star Wars Jedi Survivor, ať může hrát o víkendu, tak začala do telefonu broukat Cantina Band Song. Asi jsem se do ní znovu zamiloval. Čet, myslíte si, že když jí koupím plavky, jako měla princezna Leia, tak si je oblíkne? Názor? Nechal jsem tam čestu, ano jo. Tam tady jsou docela nic, tady jsou jenom přepínače na Saber, tady není ještě mulet, ten je nejdůležitější, ten musíme mít. Překvápko. Čau kamarádi, hledáte nás. Pokud Kalovi dojde výdrž z bloku, je trošku vyšťavený. Jsem trošku vyšťavený. Spinuju jak Grievous. Ty můžeš být za Jabba. Chat. Troopers coming. Let's get the drop on him. Sure thing. On your signal. Tvůj signál. Tady to je pravý a X, že jo? Aha.
titul vůbec nešel s máčkem z nějakého důvodu. Umím bojovat, jasně, že umím bojovat, boha jeho. Mám moves like Jedi. Šupni mi tohle, prosím. Jakube, díky za 2 killčák, Lodhere, díky za 6, díky chat, že jste dorazili, projdeme tady rychle znova úvod, ať ho máme v češtině pro lidi, kteří nemohli včera koukat nebo nerozuměli, protože v momentu, kdy se vám objeví anglické slovo, tak na to koukají jako... Takže žádný keci, jo, znám cestu, jedu přesně na jistotu. Bohužel dneska musím končit dříve, ale v neděli pokračujeme velkým tučným streamem, bo pak je druhý den svátek, takže... Nemůžu dneska moc za Kal jít, či já vás nenávidím. Co budete používat to jméno Kal, proto abyste to nakombili na jakýkoliv slovo, který vás napadne. Why you do me like this? No ale na svátek budeš mít přece volno, na svátek práce. Leda hovno, chat. Měl by ten festival přijet za tebou. Mohl by být Starfest v Liberci, to bych byl moc šťastný. Speaking of trouble, let's avoid that patrol. Agreed. Jak dlouhá je ta kampaň? Podle recenzí asi 20 hodin s vedlejšíma věcma. Nudle desi noodle. I'm not liking this. Už jsou tu jedny šínské nudle. A dvě PC. Odhodil do stěny, no nebo OK. Piu, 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 piu. Není šance. Přesledujte, jaký jsem frajer. Dopiť. OK, žiju. Pojď mi s tím. Jeden opičí jump, druhý opičí jump. Jdeme rovnou dolů. Opatrně. Opatrně. Čas na superabilitu. L3. Teď jsem super rychlej. A nebo jsou oni super pomalí? Názory, chat. Je to jedno z toho. Chcete vidět sick move? Čumte na tohle. Vidíte, jak jsem nikoho netrefil, ale vypadal jsem u toho cool, chat. To je jedajský způsob. Toť způsob náš. Hit me. Ho odpálil. Už běžím. Tak. Kudy jdeme? Ta je se akorát česta, ne? Nejdůležitý, jak dopadneš, ale jak u toho vypadáš. Je tomu tak. Jo, tady jsou ty prioritní střep, je to přeloženo. Čau, určitě tady budou lore mástři, který budou psát LEKŠUALY! V komiksu Star Wars z roku 1998 byl český překlad. Prioritní rozštěp. Kámoři dostávají hrozlivou bídu. Já jsem totální power master. Ten začátek ti hnedka prostě ukazuje, že už nejseš nějaký jedajský noobíček, ale že jsi prostě mašina zrzavá na zabíjení. Že jo? Budeš mít zítra fixu nebo si vezmeš svoji? Takhle, já bych strašně rád řekl, že jakoby většinou pořadatelé myslejí na všechno. A když tam je prostě určitý segment na autogramiáru, tak tam budou fixy. Ale život mě naučil, že není dobrý, pokud něco opravdu chceš, se spolíhat na ostatní. Takže to je moje oficiální odpověď. Třeba PC verze OK. Zatím to je jako, já to mám zatím v pohodě. Jako zatím se mi to hraje úplně jako v klidu. Ale za prvý já mám štěstí, za druhý mám silnou sestavu, za třetí tam mám DLSS-ko a hraju to taky jakoby na rozlišení, co je na Twitchi. A.k.a. prostě a ray tracing mám vypnutý, protože ten dělá strašný bordel. A jsme neprve na začátku a rozhodně to jako nedrží plynulých 120, ačkoliv to je furt ještě na Unreal 4, takže to není to.
ask the wrong questions. That combination tends to open doors. Psych! Vůrte jí mrkat. Chápu to správně, když jsem se zaregistroval na Prime Gaming, tak sub přijde za týden. Ano. První týden je free. První týden je free trial. Pak se ti odečtou peníze a už máš každý měsíc token a všechny výhody. Ten je řád použijeme, ok? Jediové tady. Já musím jít zpátky kvůli meditaci. A ona tady vlastně není, že? To hraješ na Taigo Beast by Agraelus. Máme na Smarty. Na Smarty jsou 4 sestavy, který jsou s mým logem a který jsme vybírali. Teďko zrovna ještě do konce měsíce na tu nejlevnější běží soutěž. Že můžeš vyhrát přímo tu, kterou jsem... Ne! Můžeš vyhrát tu jednu, kterou jsem skládal já přímo s Digranem, plus je upgradenutá mnou. A ještě můžeš vyhrát 30 000 na jakýkoliv nákup. Vyhledej toho, kdo tě porazil. No jistě. Chat. Hail to the king, baby. Tak špatný, tak plešatý. Sorry no, chat, říkal jsem speedrun, ale ty vole, tady na začátku mě přijde, že ty meditační pointy jsou rozmístěný, jak kdyby prostě mě trolila ta hra. Tohle rozmístění je způsob náš, chat. Reálně, proč se prostě staráte o to, aby těch 15 hodin v té hře bylo prostě jenom bolestivej? Co jsem vám jako udělal? Kam ještě to hodilo? Semhle, to je v pohodě. To bych musel dělat znovu tenhle fight. Tak. Tady je ten píčus, co mi nachcal do pití, do mého zeleného mlíka. Viděl jsi, co jsem právě udělal. Jak se oba dva odstřelili? Jo, tady je zkratka, kdybych to chtěl projumpovat. Ten Kal má v tomhle díle speed, violence, momentum. Čili v skutečnosti je ta hra o 50% pomalejší, já jsem jenom tak strašně dobrý a rychlý. Ten to jumpoval, vole. K405. Před tenhle boss nejde porazit, dokud do chatu nenapíšete 405krát písmenom k všichni dohromady. To by psali vývojáři. Ten je tady jenom na to, abyste se naučili červený čery. Jak to není žádnej boss ani. Smooth, chat. Don't think he was a fan of you either. Nebyl to tvůj fanoušek. See a way up. Let's look around. Nepište k 3krát za sebou. Find something, buddy. What's he got? Extension cable. Workers use them for construction now. Can you repair it? Cable's a bit frayed. Not in bad shape. Should be a quick patch job. So I heard you fought the Empire on Kashyyyk. Yeah. Hijacked a walker and broke open an Imperial prison camp single-handed. I know, this is real. That one was BD. Just the two of you. And some friends. What about you, new guy? Win this credit. Co ty nový muži? Credit's never hurt. Starec Agrov. But kredity nikdy neuškodí. I have a daughter. Kata. I don't get to see her as often as I'd like, but at least I can provide for her.
Must be hard, being away from her. Is her mother? She's gone. The Empire took her from us. Sorry. Taking a lot of people. More every day. Je to super, ale kde jsou nějaký tvilecký holky z Teramo? I'll figure it out. It was a scrapper on Brock. Počkat, počkat, v předchozí hře měli překlad šrotař, teď mají šrotovník. Chat, sorry, jakoby, ale... Tak který z těch dvou slov je vymyšlený? Chat, který z těch dvou slov je vymyšlený? V předchozím jejich překladu bylo šrotař, teď je tady šrotovník. Jako šrotař zní víc jako daňář, takže to je určitě správně, že jo? Pan Šrotný. Vodný, stočný a šrotný. Co? Chat otazník. Aha, to bylo vyloženě asi 5 metrů. Jsem snad Jedi, ne? Počkej. Potřebuji meditation. Futo, díky za stopáď, jsi automaticky ve slosování. Dnešní obsahuje všechny věci, které jsou napsané v titlu. Máme tady poslední, jednu z posledních možností získat ještě merchos, v neděli končí. Takže tak. OK, chceme schromáždění bouře. Rychle údery jednomu nepříteli, podržením X. Co jsou postoje? Co jsou ty stance podle toho, jak máš ten saber? Jestli máš single, jestli máš dual. A pak tam budeš mít ještě ty... Twin Saber a ještě budeme mít duál za chvíli. Ano, jsem single. Chat. To nebylo ale na vás. To co mu řekl ten BD? On mu řekl, no, I don't... Hele, mám pocit, že jdu blbě. Tady jsme už byli. No tak fráško. Saber spin. Dodělávka. Good work in that scrap. Co? Čet, já jsem asi dementní. Názor. Jo, dobrý, tady vlastně můžu. Dobrý, už jsem back on track. Používej mozek, vole! Čet, přitáhnout se a udělat double wall run. Toť způsob náš. Čau. No job ever goes according to plan, does it? Hail to the king. What fun would that be? How's the new guy doing? Bit of a talker, but good in a fight. Huh, I'll take it. Gav slashed the yacht. Senator can't call for help, but he's locked in. Rozřízli jachtu. Už na tom makaj. Už. Vařej. I just bet the twins of the senator had you in there stuffed and mounted. Hey, I want a cut of that. Hey, Kev. If you die, I get the mantis, right? Sorry, Gavs. Not mine to give. So, what's the plan? War. That yacht's a sign our Rim City. Senator has military intel on his personal terminal here. Could give us a fighting chance against the Empire. Problem is, Captain's secure with blast doors. Even the twins can't pry those bad boys open. How are we getting in? My fellas got the yacht down, jetpack. Then I'll work my slicer magic. With my lovely assistant. I'll grab our transport. Back before you know it.
Let's do this. Bouře, svaček, hnědej déšť, všechno kolem hoří, tlustý zdi se boří a pak bouře. Teď jsem objednal tvoje triko a nic se neukázalo. Hele, on se přijat do countu, alert tady není, ale mám tady, že Jakub objednal a jestli chceš jakoby přímo jméno, tak to musíš být přihlášený na Real Geeku přes svůj Twitch. Jak se to nepobrazí. Tak to vypadá jak zvětšený fighter Maula. Trošku. Díky dvojčata. Chat, moje oblíbený dvojčata jsou na emotikonu tady na Twitchi. Čau, na posled dneska mlíka, vypadá to, že máš málo kalcia. Chat. I think I can handle that. Jedi twerk. A myslím, že tak do 10 minut máme hotový intro a budeme moct pokračovat na nové planetě. Hey, Cal, I tried to move those beams, but yeah. Gab's giving me the heads up. Má ta hra češtinu. Co? OK, chat. Já jsem ready. Já jsem prostě ready na spoustu dotazů. First beam's down, Gabs. Can you tell the twins to pull down the yacht? On it. Liz, on it, na něm. OK, chat. Jsou tady nějaký chybičky. Hold on. There's a factory vent that'll cook you medium rare. All clear, Cal. Long way to drop. Be careful. I'm always careful. Karina, saved your ass. Ten záznam na YouTube vždycky je Magrelovo stream šílenství. Grouper tam dává průchody všema hrama. Wartamer má na Agrelus reakce, překvapivě. Plus jsou záznamy z každé hry tady na Twitchi. Nice job, Cal. Hop on. We'll bring you down. Čahoj, to můžu se zeptat, jestli ta hra má češtinu, resub. Chat. Jestli celý večer budete ptát jenom na češtinu, dělat kal vtipy, nebo opakovat toť způsob náš, tak reálně já se půjdu ožrat a takže usnu o půlnoci. And now time for me and my lovely assistant to show you how it's done. BD je vevnitř. Jdeme za senátorem, kamaráde. Stay back. I'm warning you. Překvápko. Zbyl instantně. Jsem na mol, po každém saltu, co uděláš, dávám půlečka. Tak ty jsi dobrý kokot, no. Didn't you call me sharp-tongued? This one is blunt. Well, it will have to do. Já jsem asi neměl pustit echo a pak si mít do cutscény, co? Tak, můžeme dělat myšlenkové triky. Například vaše prime suby budou stačit. Nosit slipy na koupaliště je v pořádku. Čet, toť způsob náš. You will give me access to your terminal. Já to ochladím. Hele, minule jsem dal tras, tak teď zkusím od ně... Kurva! We're all friends here. Unlock it. We're all friends here. I can trust you. I will unlock the terminal. Hail to the king, baby. Byl úplně ovlivněn. If he moves, blast him. Oh, my pleasure. All right, BD. Let's see what we got. Ever, to jsou všechno jednotky Impéria. They're everywhere. Not the breakthrough we were hoping for. Years of fighting. Nothing we've done has slowed them down. What did you expect? You lost. The Republic is dead. It was killed by politicians just like you. Do you think I wanted Utapau to join the Empire? The compromises I made created a future for my people. I've been to Utapau, Senator.
Každý na streamu dostane vlastní přítelkyni stérem od Fialovy vlády, toť způsob náš. To je debil. Surrender tastes bitter at first, Cap, but sweetens with time. Free me, and we'll cut a deal. Če, vy dneska jaký vypadáte velice sladce? No, Senator. Someday when your children see this, hail to the king, baby. They'll know the Jedi never stopped fighting for them. How disappointingly naive. Hey, the twins are getting that ravenous look. Let's wrap it up before we have another Karita incident on our hands, yeah? What about him? He's coming with us. Okay, let's take their food to go. Buchtele, děkuju ti moc za 4 kusy merče objednaný, ty jsi magor, čert, můžu dostat magor emotikon, takový určitě máme taky do chatu pro tady z toho typečka. Hodné holoubě, díky ti za objednávku 3 triček, to je pak Chomp a Zubáku, díky za mikinu, děkuju. Kala trénoval Luke Skywalker, jo, ve filmovém, teda ve televizním traileru, jo, no. Oh, I don't know about that. Hail to the king, baby. Depends on whether you cooperate. That's a skill senator's prize. Right? No nic, čas odejít po úspěšné práci. Zcela jistě se nestane nic špatného. I've changed my mind. We should always target the Empire. Yeah, feels good to make a difference. No, they're loaded. Filthy rich. Make the huts look clean by comparison. I bet this senator has more credits. What took you so long? While you've been chasing shadows, I have been stopped! Have been caught harboring a traitor. Castus! Sestro? Open fire! Okay, tak tohle nedělali ručně. To ne. To ne. Look out! Yes, yes. Hail to the king, baby. Help! Gotta go! Yeah, Tony Salieri. Girl! Come back! Hell, where you going? Get back here, go! Slyším Rudu, jak se v dáli směje. Chet! Are you kidding me? Skvělý, musíme jít přes kebabárnu. Já zapomněl, že tady ještě jdeš přes... Já zapomněl, že tady jdeš ještě přes celou tu kebabárnu, než... Než se dostaneš na boss fight. One more and later. Gotta keep moving. Gotta keep moving. Keep on fighting. They're hunting us, buddy. Ten překlad je hodně tragický. Braško, ta hra je venku 8 hodin. To je doslova uživatelská čeština za 8 hodin. Ne 8 měsíců, 8 hodin.
Furt je to nedokončená verze a zítra to budu updateovat. Od jaký části to bude v češtině? Já miluju Čechy, protože Češi vždycky... Avengers nejsou v dubbingu v kině! Serou na nás češtinama a Ubisofte, prosím! A pak kamo, když doslova týpeček, doslova day one, komunitně zadarmo lidi, kteří to dělají, protože je to baví, dropnou prostě češtinu, kde 99% věcí je správně, tak týpeček. Cože, kámo, tam bylo open fire, jako otevřete oheň. Cringe, úplně zrujnovaný zážitek, vůbec prostě nevím, kámo, vůbec nevím, co se mi snažili říct, nedokážu si to sám z toho vyvodit. Sorry, nehratelná čeština. Če, doslova ty vole. O, počkej, moment, Steam kanister potřebuju. Navíc. Si stačí prostě počkat, až bude buď vyladěná ta čeština. Nebo až bude úplně kompletní ruční překlad, anebo to prostě dohrá v angličtině. Chat, není to super, že máte tolik možností? Hádejte co? Dneska nevyšla jenom jedna jediná strojová čeština. Vyšly dvě? Reálně máte víc možností, než jste kdykoliv měli. Což bohužel, pro lidi, co jsou optimisticky naladěný, znamená super, můžu si vybrat, co chci a mám víc možností, než kdykoliv předtím. Ale pro retardy to znamená, mám víc věcí, na které si můžu stěžovat a svádět na ně svůj posraný život. To je část, co jsem ještě hrál, my jsme končili až na další planetě. Který překlad preferuješ? Já jsem neviděl ten druhej, ale vzhledem k tomu, že tady jsem nedělaný ve spolupráci s lidma, co překládají Star Wars seriály oficiálně do češtiny a komiksy a podobně. Myslím, že asi jako šance jsou takový, že tady jsem bude určitě kvalitnější, ale ten druhej jsem nehrál, takže nemůžu soudit. Očista trooper. Ok, dobře, tohle jsou purge troopeři. Měli taky ve Fallen Orderu nějak jinak přeložený, tam měli normálně vyhlazovací voják, ne? Je to lepší rád na PC nebo na PS? Já to hraju na ovladači, na obou, ovladač mi přijde tady lepší. Co se týče platformy, tak na PS5 se to běží docela v klidu, pokud jsi zvyklý na 60 FPS. Na PCčku jako většinou mám 120, ale mám většinou jako teďko 120 FPS, ale víc padají framey, než na té PS5. A musím na to mít opravdu silný stroj, protože prostě ty požadavky jsou šílený. To jste překladl od Indiana, jo, je title, to na Farflame.cz. Co svítí tím double sabrem. Stejský za 14, Jura Fox za novýho Prima, Petro dík za 4, Karst dík za 5, Mariňáku dík za 2 roky, Puchtelé dík dí za sama pro Jomu. Tak to dobrý prachy jsou z té propagandy. Co? Rozveď to. Já jenom abych věděl jako to. Abych věděl prostě. Myslím německý propagandy. Na to, že Indiáni převážně nemluvili česky, mi to přijde v pohodě. Čeština od Rudy vyjde až zítra? Nevím, nekoukám. Myslím, že to máš doma už dneska, ale to... Zmatek, můžeš zmást své nepřátelé a nechat je útočit. Dono je jakýkoliv, je to úplně jedno.
Na PS5 nedáš titulky, protože to je prostě bohužel mod. Tak pojď ale! Opice! Double Saber, kámo, ten Twin Saber je absolutně skvělý. Kdy bude merch? Je už dávno spuštěný, v neděli končí. Jakože pokud to máš placený, tak je to nice výdělek. Don Quixote, můžeš mi prosím tě vysvětlit, jak konkrétně se vydělává na komunitní češtině zdarma? Kde je jakoby ten model? Farmařením 5-head emotivu. Kolik je kusů merče? Kusů hodně, jako to, objednávky jsou... Objednávek je teďko přes 1300, myslím. Ale kusů merče je o dost víc, protože spousta z vás si bere... dva nebo tři kusy merče. Si vytočit hvězdy válek přežití. Přesně tak, konečně dobrý a přesný překlad. Já už nemám žádný stimy. Tak to už by snad měl být ten. To je ovladač. Hraju to na Xboxovým ovladači jako jedničku, on to má stejný ovládání, takže jsem hnedka back. Díky pravolku, díky blíďo, děkuju přátelé, jste automaticky. Veslosovandu. Jinak teda jako hra je super a že je čeština Day One je super, co teda jako není úplně jako, no ne asi vizitka, ale nějakým způsobem ty vole další jako rozšíření diskuze je, že tohle je nejmíň sledovaný launch AAA hry napříč celou CZSK scénou od začátku roku. Což je jako, což je zvláštní. Jsem zvědavý, jak to bude postupně progresovat tady jest ten rok, protože reálně se tady jako lítá, jsou strašný výkyvy, jsou jako brutální výkyvy tady jest ten rok. Je 20 000 lidí na Hogwarts Legacy a vlastně jako to zajímá všechny a máš jako plný streamy všude různě. A pak máš to, pak máš různě to, pak máš různě... Pak máš různě to...